Dobrý den, dnes jsem se přijela znovu podívat do domova pro seniory v Sulické ulici a od té mojí předchozí návštěvy se tady mnohé změnilo. Pojďte se se mnou podívat. Za poslední rok jsme dokončili mnoho oprav, například společenský sál, velká kavárna nebo nová ambulance sester. Upravili jsme naší zahradu a park přilehlý tak, aby klienti do ní mohli chodit bezpečně, aby byla bezbariérová, aby si měli kde sednout a trávit svůj volný čas. Na jednotlivých domácnostech jsme vytvořili obývací prostor s kuchyňkou pro klienty, kde se můžou scházet, upravit jídlo nebo si něco uvařit. Všechny tyhle změny jsou ukázkou toho, za jak krátký čas se může skoro před očima měnit prostředí, jak pro klienty, tak pro zaměstnance, kteří se tu o ně starají. Přívětivý, veselý, praktický, moderní a útulný zároveň. A hlavně s důstojnou a kvalitní péči o klienty. A máme tady ještě další plány. Jedním z nich je rozšíření tohoto domova o dalších 75 míst. Demografická křivka je neúprosná, populace stárne a my musíme rychle reagovat. Je za 5 minut 12. Já jsem opravdu hrdá na to, že Praha podporuje kvalitní péči o seniory, jako právě i tady v Sulické. Děkuji moc paní ředitelce Kohoutové a celému jejímu týmu za jejich práci, obětavost a empatii.